think about the times that I used to fall, all the times you used to call. Now I don't even know, and nothing really feels like home. You know that I held you down, I just wanna make you proud. So know that I held you down. Vankl v tom. Jaj, co se ty robíš, Dar? Krádeme auto. No jo. A ty zo Slovenska přišli ukradnout auto, víš. Vždycky je to extra, že tady samozřejmě, musíš být. Samozřejmě, jasný. Když to říkám, že to přijdou Slováci a už je průšvý, ale. Oni jsou dluhé, to by mohlo jít. Yes. Yes. Yeah. Zdar. Čau, čau. Zdar. Čau. Zdar. Ahoj, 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 ahoj. Teď jdem opalovat. Jo, já jsem vidím, no. Štramáci tady. Víš, že přišel na food festival. Čau. Čus. Zdar. Všecko ready, to auto je 100%. No. A nedodělával se včera vůbec, že? Hele, no, hele. A dneska ráno, třeba o půl jedné. Co to tady je? To je vlaječka. To je vlaječka z prvního palení včerejšího. Tak, si to tak. No, tak mimochodem včera jsem to testoval, to auto jestli to vůbec jede, ta nena to tratí, takže... Ale uvidíme. To máte, abyste všichni viděli, jak daleko se od Kuby, jo? Takže on nebude čekstovat, jo? On je ještě nebezpečný, no.
ruka titulky. Fucking